vás zdravím od dnešního videa. Dneska tady mám další takový nákupový video a tentokrát z českých e-shopů. Víte, že ráda objednávám na AliExpressu, ale tentokrát jsem si objednala něco u Anynails a u Nechtománie. A pak tady mám dvoje třpytky od Sary a já si nejsem jistá, jestli jsou to třpytky, protože ona mi psala, že je to pigment, ale vypadá to jako třpytky, tak já to budu muset vyzkoušet, jak to funguje, co to vlastně je. Ale jsou to teda takový dvě úžasný, krásný podzimní barvičky. Tady ta vínovo červená růžová je taková prostě ta moje barva, kterou nosím vždycky na podzim, právě takový ty moje vínový svetry, vínový rtěnky a s tou určitě něco chystám udělat. Plus tady mám takovouhle nádhernou fialovou, ukážu vám obě v detailu. A obě tam mají takový nějaký krásný červeno-růžový třpytečky, který se tam jakoby lesknou oproti té druhé barvě. Vždycky tam je jedna taková tmavší a jedna světlejší. Fakt jako krásný, takže to vám ukážu v detailu. Určitě něco vyzkouším tady s těma vínovýma, protože ty jsou jako fakt peckový. A to je přesně moje barva, tím se Sára opravdu trefila. Už jsem několikrát říkala, že plánuju dělat gelový nechty. Tohle z toho už jsou teda moje gelovky. Nevím, jestli jste to video už viděli nebo ještě neviděli. Nevím právě, jestli vyjde dřív právě tenhle haul nebo to ty gelový nechty, jak zkouším. Tak jsem si k těm gelovým nechtům objednala primer a prep, protože k těm gelovým nechtům je to potřeba. Víte, že já jsem nikdy tyhle tekutiny nepoužívala, protože jsem to prostě nepotřebovala a ty nechty mi držely i tak. Nikdy jsem neměla žádný odchlip, nikdy jsem nesloupla celý gel lak, nebo co mi někteří vždycky píšete, že vám to prostě nedrží, tak já jsem v životě neměla problém s nějakou výdrží gel laku, vždycky mi to vydrželo tak nějak průměrně, co jsem chtěla, co jsem potřebovala, takže jsem to víc neřešila. Až teď, když mám takhle dlouhý nechty, tak nastal prostě problém a začaly se dělat odchlipy. A asi jsme se Sárou usoudili, že prostě jak už je to dlouhý, tak se to samo o sobě prostě neudrží, bohužel. Já už jsem měla vlastně od Anynails tyhle tekutiny z dřívějška, když jsem se vlastně před 100 lety dělala gelový nechty, tak už jako byly starý a byla tam spotřeba 2012, takže jsem se rozhodla to vyhodit, protože to prostě dávám přímo na ten nehet a taky jsem si říkala, jakoby zvláště s tím exémem, nechci to prostě úplně riskovat, takže jsem si koupila nový balení. No a jelikož mám právě i gely od Anynails, tedy taky jako starší, ale ty jsou v pohodě a dávám ještě pod ty gely bázy, tak jsem si říkala, že ty gely dopoužívám, jsou v pohodě, držej naprosto v pohodě, doufám teda, mám je teďko poprvý, ale jsou normální gelový konzistence, nic se s nima nezdalo, protože byly celou dobu schovaný v plechový krabičce, do který nešlo světlo, takže se jim dá se říct nic nestalo a tím teďko tady budu se učit, zkoušet ty gelovky dělat. Takže to by byly potřeby na gelový nechty právě od Anny a u Anny jsem si ještě tedy vzala pigment. Je to odstín Aurora, který je teďko děsně populární, mají ho všichni všude. A Sára mi ho teda chtěla posílat vzoreček, ale jelikož ona má od Nanny Nails a ty pigmenty od Nanny, musí mít ten jejich top code, u kterého se to jedinýho chytá, takže já jsem si ho prostě objednala u Anny, ale musím říct, že jako za 180 korun je tam toho pigmentu strašně málo, takže jsem trošičku jako zklamaná za takový prachy. Ještě jsem ho teda neskoušela, ale těším se na něj, taky s ním něco musím vymyslet, ukážu vám detail a pokusím se asi natočit i na nějakým základu ten pigment, protože je jako fakt pěkný. Strašně se mi to líbí ten efekt, ale za ty prachy teda nevím jako no. Koukejte, kolik tam toho je, jak je tam toho strašně maličko, jo, za 180 korun prostě, to je podle mě dost jako... Ale jelikož jsem po tom pigmentu toužila, no tak jsem to holt musela obětovat a druhý balíček, který mám teda z Nechtománie, který jsem si právě taky objednala v rámci teďko těch veletržních akcí, tu Anynails jsem bohužel objednala chvíli předtím, takže to jsem nestihla, ale objednala jsem si Strong Cover Base právě k těm gelům, abych mohla dávat nějaký base coat. Já mám teda ten od Anynails, ale ten už mi tak nějak jako dochází, protože jsem s ním, dá se říct, dlouhou dobu docela doplňovala jakoby gelakový nechty, co jsem si dělala, abych je udržela v téhle dílce pevný. No a teďko jsem si objednala takovýhle světlou lince růžový právě od Nechtománie. No a možná víte to, nebo nevíte to, ale fialová barvička je prostě moje barvička. Zbožňuju fialovou barvu a tím už jako Nechtománie si získala moji pozornost, právě že ty lahvičky jsou taky fialový. Můžete vidět, vytvořila jsem si i fialový pozadí, koupila jsem si fialový světýlka. Uchylka, takže to se mi prostě zalíbilo. Od Nechtománie jsem tam měla ještě vybraný kaki gel, krásnej, ale prostě když jsem to šla objednat,
tak už nebyl skladem, takže jsem si tam prostě vzala jenom k tomu takovýhle brusnej vloček, který spoustu lidí doporučuje. Já ho viděla i u Sáry, která říkala, že už jich má doma spoustu, protože ho tam vždycky k objednávce přihodí. Je to tedy hrubo 150x320, já obvykle používám brusný bloky teda 100x180, mám je ráda, jsou v pohodě, ale tady to je jako o poznání jemnější. Dejte mi vědět, co třeba používáte vy z českých e-shopů, co byste mi doporučili, co bych třeba taky měla vyzkoušet, třeba co za to stojí a úplně to třeba zbožňujete a milujete. Já se těším tedy na tohle tu Nechtománii, na tu Strong Base, ne Strong Base, Cover Base. Chtěla jsem původně Strong Base, tu si koupila Sára, tak jsem si říkala, že vezmu právě tuhle cover, aby jsme viděli, jaká je jaká, aby jsme vyzkoušeli každá něco. A strašně se mi líbí právě gel od Nechtománie v té růžové barvičce a tady to je taková krásná podobná, protože Sára tu růžovou právě má a minula jsem ji právě pod videem chválila tu barvu toho gelu, že by se to dalo nosit i tak. A uvidíme, no prostě vyzkouším, takže určitě objednávám i další věci u Nechtománie, protože se na to těším a jsou to fakt jako pěkné věci. Věřím tomu, že i kvalitní, ale vyzkoušíme, takže sledujte videa, abyste viděli moje pokusy, zkoušky a potom asi i nějaký recenze. Tak jo, z dnešního videa je to všechno, já vám děkuju za pozornost, za lajky, za komentáře a budu se na vás těšit zase příště. Čau!